Tak nejčastěji si půjčuju asi jídlo od mamky, protože mě nebaví úplně vařit, takže to si půjčím a pak si to nějak splácíme. Nejlepší věc asi na žebrech. Tyjo, moje ideální ráno je, když není ranní trénink. Tyjo. Nemám ráda vytírání, protože té vody mám strašně moc a ráda se jí vyhnu, takže i ve vytírání. Je mě lepší šatit, protože toho s ním hodně a jsem na jídlo hodně náročná. Nejradši si na sebe asi beru spodní prádlo, protože nerada chodím bez spodního prádla. Smažený sýr, protože je to prasárna, můžu si to dovolit, když netrénuju a mám to hrozně ráda. Smažený sýr, krokety, tatarka, ideální. Chtěla bych být tygrem, protože je to krásný zvíře, rychlý zvíře a je v tom potravním řetězci hodně nahoře. Jestli chceš vidět další videa, odebírej náš YouTube kanál.